Teď nebo nikdy. Souboj o titul šampiona střední váhy na turnaji Octagon 22. Carlos Vémola a jeho první titulová obhajoba. On vůbec neví, do čeho jde. On se musí připravit na to, že bude třeba 2, 3, 4 kola bitej. Terminátorovi se pás pokusí sebrat slovenský tvrdák Milan Ďatelinka v nejdůležitějším zápase kariéry. Proto to jsem drel, proto to jsem vyhrával a věřím, že odtěl odjdem já s tím opaskom. To vědí tvoji trenéři, že tenhle ten zápas dominovat nebudeš. Ten zápas budu dominovat já. Já jsem chybu udělal jednou za Tylou a stálo mě to takového psychického trápení, že už tu chybu v životě neudělám. Šampion výzvy Samuel Pirát Krištofič má na vlně 3 vítězství v řadě. Nakročeno do titulového mixu. Ale ještě předtím se musí popasovat s francouzským borcem Alexem Lohoré, který v oktagonu ani zdaleka neřekl poslední slovo. Most people want to see action, want to see striking. That's what I enjoy the most. Obávaný král severu Jan Malach se vrací do akce. Proti němu bratislavský diamantový čávo Robert Pukač. Titulovou bitvou bude okořeněn i Octagon 23. O svou šanci vyzvat krále veltru Davida Kozmu si v posledním zápase řekl Leandro Apollo Silva. David Kozma, I know he hidden a little bit, but he can't shoot hidden forever, you know? Najde veltrový pás vůbec poprvé nového majitele, nebo se nadvláda růžového pantera znovu prodlouží? Baba Jaga hlásí návrat. Václav Mikulášek vyzve na souboj norského bojovníka Tomase Robertsna. Tohle bude jedním slovem ohňostroj. Sleduj živě na octagon.tv. Do modrého rohu míří Milan Minči Páleš. Kurzově je daleko větší favorit. No ale teď je otázka, jestli samozřejmě ten kurz bude tak rozdílný mezi oběma muži. FPD vyslalo v Nerudově poháru až 3x dnes večer do oktagonu. Minči dával najevo už po prvním i po druhém kole, že to hodně bolí, že to sice je v jeho případě nejkratší cesta ze všech účastníků, ale určitě i tak bolestivá. Slyšeli jsme Fera Starého, který tvrdil, že má možná nakopanou tu nohu od Karstena Ringlera z toho čtvrtfinále. Tak, hovoril Šimkuličovi, že nastúpil v opačnom garde, že zrejme tá noha je nakopaná. Ako si spomenul, ak to Michal Krčmáš počúval, tak dostal cenné rady. Otázka je s tým noha. My jsme tam viděli spoustu round kicků, těch low kicků si až tolik nespomínám, že by mě zaujali, ale ono stačí 1-2 dobré a samozřejmě ono se to rozloží, jak říkal Minči. No každopádne vo finále bude pre Minčiho aspoň príjemná zmena výška supera. On doteraz bojoval naozaj s dvomi vyššími borcami, vysokými, cez ktorých sa musel dostávať cez tie ich dlhé ruky, nohy k telu. Tak uvidíme, ako sa vysporiada s Michalom Krčmážom, ktorým v podstate už má aj 8.
Generál, ako to je vôbec možné v prestávkach. Dokrát prvýkrát pre zmenu Minči Páleš bude tým vyšším v tomto súboji. A favoritom je Michal Krčmáš. Dámy a pánové, čeká nás poslední zápas dnešního večera. Vyvrcholení pyramidy Octagon Underground. Last man standing a právě poslední muž, který zůstane stát s rukou nahoře po konci tohoto zápasu, se stane vítězem první série Octagon Underground Last Man Standing a vítězem šeku na 10 000 euro. Toto je hlavní zápas celého večera a proto všichni společně jedeme bomby! Pojďme si představit oba muže. Nejprve modrý roh, 28 let, 180 cm, Diamond Jim Žilina. Dnes večer přidal další dvě vítězství, celkově už 47 vítězství, 23 KO. Šampion Enfusion za FPD tým a také Slovensko v modrém rohu. Milan Minči Páleš! Červený roh, 29 let, 179 cm, Lana Jim Praha. Pod trenérem Viktorem Petrlíkem 117 zápasů, 81 vítězství za Fit for You a Českou republiku v červeném rohu. Michal Majsan Krčmář! Jo! Pánové střed, pozdravte se, pravidla znáte, tři kola, extra round možný. Zpátky do svých rohů, užijte si zápas. Jdeme na to. 1-4 na Páleše. Něco přes 3 na Krčmáře. Tak to vidí sázkaři. Vidíme, jestli to vidí dobře. Samozřejmě obrácený gard pro Minčiho. Nepříjemné. Vlastně už Ringler na něj zkoušel obrácený gard. Minči zkouší pro změnu velkou rychlost. A Michala, který s ním prohrál na Heroes Gate v Praze. Když měl zraněný nos a Páleži skvěle trefil. Ale že poprvýkrát dnes večer ten vyšší superov, tak vidíme, ako náloží s touto potenciálnou výhodou. Kop za kop. Kopala randky kama Minči svého soupeře. Začal jako v predložných zápasech, začína takými jednotkami, dvojkami, otukávacími. Vidíme, či opäť postupy začne nabalovať tie kombinácie, ale Krčmáš to hneď zväzuje do klinču, v ktorom by mal byť on ten silnejší a dominantný. Určitě může hodit takedown. No, to nechává docela, rozhodčí. Pozor,
a k nejvýraznější úder a... Tohle byl pravděpodobně iPoke, který ten prst v očích soupeře, kdy... Vinci zůstává na zemi, my se na to určitě podíváme za malou chvíli, ale myslím si, že jsem tam jasně viděl pravou ruku Michala Krčmáře, jak se snaží odstrčit od sebe Minčiho a bohužel dlouhnou do oka svého soupeře. Tohle byl jasný loket. Pak ta situace šla dál. A tady to je. Ano. Bohužel tam chytil oko. Čekáme ty 3 minuty. Páleše, který má 3 minuty na to, aby se dal dohromady. Do konce kola zbývají asi 3 vteřiny, jestli se nepletu, nebo něco podobného. Pak bude mít Minči samozřejmě další minutku. Neumyslný úder, který teď může úplně zamíchat kartama v finále pyramidy. No, uvidíme, kde na to menší páleš. Každopádně by to byla velká škoda, keby takýmto způsobem skončil tento finálový zápas. No to teda. Tři minuty už budou téměř na konci. Je zajímavé, že tam Minči vůbec nekomunikuje v podstatě se svým rohem. Tak co, bude bod dolů, nebo? Tak, byla to dokonce jenom vteřinka. No a teď musí Roch pomoct Pálešovi. A samozřejmě také Katmen, aby to oko dal během té krátké pauzy dohromady. Na to vracení, jedno před ruce. Tvrdo jsem nekončil, kolena furt, nebo dva. Kolena dostal na rypidně, Tak teď je kritický moment, kdy doktor musí rozhodnout, jestli může Páleš pokračovat, což si myslím, že jsme v tuto chvíli viděli, že mluvil s rozhodčím a řekl, že ano. Tím pádem diskvalifikace padá a Milan Páleš musí pokračovat v zápase. Takové jsou pravidla, druhé kolo, jdeme dál. Uvidíme, do jaké míry to ovlivní výkon Milana, který tam hovoril svou rohu, že vidí na to oko tak rozmazaně. Ale Michal Krčmář na nic nebere ohlad. Vybehl po něm jak hlačný vlk. No, tohle je zkrátka nemilosrdný souboj. A viděli jsme, že Krčmář dokáže fantasticky stupňovat tempo v zápase s Krištůvkem.
Cíti príležitosť, absolútne neberie ohľad. A Pálešové zranenie. Boli dva pekné údery krátko od Páleša. To nechal, obidva sú aktívni. No, Páleš to zkouší tak nějak jenom vynegovat tu aktivitu krčmáře. Na druhé straně Michal z toho zatím moc nevytěžil, z toho aktivnějšího druhého kola. Naopak Milan teď trefuje dobrý round kick. Další je relativně dlouhý klinč. Kusí o lokty, které se samozřejmě mohou ve finále. Klepáno posledních pár vteřin druhého kola. A je tady konec. A zbývají poslední tři minuty celého turnaje. Výborný kolo. Teď to funguje hezky, jo? Teď funguje to super. Musíš ty začínat, jdi tu vodu. Super, jdeš tam bezpečně do těch klinčů. Přesně tohle chceme, jo? Příště, do toho klinče. Tam rovnou s tím zadním loptem. Kámo, super to bylo, hop, do toho klinče. Nechutná, tohle mu nechutná. Ale musíš ty začínat, ty musíš začínat. Jako necháš pracovat, tak on se rozjede. Ty musíš začínat. Vždycky vrátit kop. Kámo, super. Ale vždycky on, když kopne, že mu to vrací, to musí schytat, jo? Nebo on bude ještě vrátit kick. Super, no, tak všichni tři trenéři v krčmářově rohu jsou spokojení s tím, jak vypadalo to kolo. No, víceméně to asi byly pravdivé slova. Když začíná krčmář, tak nemá Pále šanci rozjet tu svoji zbíječku. Jasné, že byl také otřesen. Teď už to oko vypadá daleko lépe, už toho mají také oba dva dost. Krčmář nastupuje do svého devátého kola. Sahne do ruše, tak už snaží byť aktívny. Či ukázal väčšiu silu, čo sa dalo aj čakať. Zdvihák od Páleša. Jsou oba dva zakoukali na chvíli do toho zápasu, ve kterém krčmář trápí Páleše v těch klinčích. Má výhodu v tom, že mu rozhodčí nechává relativně dlouhé ty klinče, ale on se snaží být aktivní. A
Je vidět, že to Minčimu nechutná, že to prostě není jeho styl boje. Menči za brilliant to štýl rozhodně nemůže rozběhnout a jako kapitánovi hovoril jeho roh. Dobrá zadní a knockdown. Tak tohle může rozhodnout celý zápas. Krásné razítko od Minčiho. Podklouznutí, nikoli knockdown. High kick. Ale se nám to pěkně rozběh. Neskutečné. Neskutečné, co předvádí Jovanové třetím zápasem. Minči trefil koleno. Zkouší ukončit ten zápas, ta 10 vteřin před koncem. Michalovi to nechutná. A může se teď zbavit toho tlaku. Minči nahání po pletivu. Už oběhli jedno celé kolo. Máš to zvázal, ale už tam bylo taky a úplných 25 sekund. Konec. Ale je takový konec, kdy ještě roh Michala Krčmáře věří, že to možná bude pokračovat. Máme zvolený záber od těch klínče, v kterých je na začátku Michal Krčmář. A tu je ta zadná, která posadila Krčmára na zadok a uvidíme, do jaké míry to ovlivní tento finálový zápas. Měl zrovna špatně i nohy, možná kdyby stál trošku jinak, ne, tak nohama skříženě, kdyby to nebylo pro ně tak hrozné, ale to je prostě součást štěstí i neštěstí na jedné straně a na druhé. No a uvidíme, či jsme boli svědkami úplně posledného kola dnešného večera, alebo nás ještě vo finále bude čakať extra kolo. Obdobé borci vyzajú extrémne unavene. Máme ešte raz tie spomalené zábery a toto je tá zadná, kedy po puške Michal Krčmář nestihol dať naspäť nohu. Minči Páleš preťahol zadnú. Pum a posadil Krčmáža na zem. No a uvidíme, do akej miery to zarezonovalo u bodových rozhodcov a do akej miery to ovlivní tento finálový zápas. Borci do středu. Dámy a pánové, pojďme se podívat společně na to, jak zápas viděli rozhodčí. 29-28, 30-27 a 29-27, vše ve prospěch historicky prvního vítěze pyramidy Octagon Underground Last Man Standing, kterým se stává Milan Minči Páleš! Kurva! Minči, oce! Oce Minči! Výborně, Minči. Šek pro vítěze na 10 000 euro. A ti pomůžu teda, nebo Danko. Palo. Gratulujeme, Minči. Fantastický výkon. 10 000 euro pro vítěze a samozřejmě šek také pro poraženého, Michale. Obracej.
Tak, pánové, jenom krátký rozhovor. Samozřejmě nejdříve s vítězem. Bylo to těžší, než si čekal celá ta pyramida? Kámo, já jsem zpět v pyramidě čekal šeličo, ale toto takto v podstatě vyburcované tretí zápas, sorry, ale však jsem po zápase, ale sami je rozmýšlel. Ale po tých dvoch zápasoch si hovorím, teraz idem s Michalom. Mám čo robiť a samozrejme to tak aj bolo. Michal mi to určite nedal zadarmo. Určite ne, fantastický výkon. Myslíš, že rozhodla tá dobrá zadní, ktorú si ho posadil na zadek ve třetím kole? Určite áno, lebo v prvom kole som myslím, že mal nabodované a hen tam to rozhodlo v podstate v môj prospech, že som tu zadnú vyhodil. A nie som vedel ako a teraz keby som si to pozrel, tak bol by som rád. A určite sa na to ešte budeš hodne doma dívať, i když teď ti to tady pustí ešte na kamerách, aby si to videl, jak k tomu nakonec došlo. Tohle je vítězný úder za 10 000 euro a také za tu putovní nádhernou trofej. Gratulujeme ešte moc. Ďakujem. Milan Minčí Páleš, vítěz Octagon Underground. Michale, bylo to blízko, ale zároveň daleko. Rozhodl ten úder? Já o žádném úderu nevím, já jsem uklouznul na vodě tady, bylo to moje mokro, takže vůbec netuším, co to bylo. OK, tak to byla nakonec asi ta voda. V každém případě, jak těžký finálový soupeř Minči byl a jak moc se ti podařilo nebo nepodařilo vlastně prosadit tu svoji taktiku, kterou jsi měl do toho zápasu? Tak moje taktika byla svazovat Minčiho do klinčů a nějaký lokty tam naházet, docela dobře to hlídal. Něco jsem tam natrefoval, ale bohužel to nestačilo a jak mi Minči v třetím kole se tam omylem uklouznul díky němu, takže to rozhodlo, no, si myslím. I tak, fantastický výkon, gratulujeme moc. Vítěz a poražený, ještě něco? Já mám Michala rád, on je skromný chalanisko a hrad požartuje. Pojďme ještě, jestli můžeš dát sem tu trofej, ať se kluci vyfotí. Jo. Ať si kluci... Tak šeky ti podržím, stoupněte si kluci vedle sebe. Dámy a pánové, pro dnešek je to vše. My se s vámi loučíme, děkujeme moc, že jste byli součástí tohoto fantastického večera. Octagon Underground je v tuto chvíli u konce. A ještě pozveme všechny borce z pyramidy, aby tady vytvořili tu společnou závěrečnou tradiční fotku. Nicméně pro vás doma to uzavřou kluci nahoře ve studiu. A tady odsud Octagonu je to vše. Díky moc a příště zase naschledanou. Chytroho sem dá i chtěm ho. Koho? Opasok. Já myslím, že jsi velmi, velmi, velmi blízko titulovému zápasu. Hej, další stanice Kamaride. Víš, kdo je ve 84? No, vím. Souboj o trůn krále střední váhy. Jeden z nás z tohohle zápasu půjde nohama napřed. Já vám zaručuju, že já to nebudu. Obhájit titul šampiona. Pro Terminátora povinnost. Překazit plány, ale přichází... Milan Ďatelinka. Preto to som drel, preto to som vyhrával a verím, že odtiaľ odídem ja s tým opaskom. Myslím si, že ten tlak toho zápasu ho bude užírat tak, že ja ho porazím ešte než do toho ringu vleze. Som sa nastavil v hlave, takže nič iné ako víťazstvo neexistuje. Ten zápas určite nebude trvať na 5 kôl. Zápas bude naprosto v mojej režii a bude to o tom, jestli udělám chybu nebo neudělám chybu. Ale ja ji neudělám. Nastal ten môj čas na to, aby som si zobral to, čo mi patrí. Večer. Kdy jeden padne a druhý povstane jako šampion. Živě na octagon.tv.